Takže čau, já jsem Šafi, vítejte u nového videa. Dneska máme poprvé video, kde máme hosta a tím je Kuba s jeho krásným autem. Takže čau Kubo. Čau. Co jsi nám to dovezl? Tak přijedu se vám ukázat Lamborghini Huracan, ročník 2016. Označení, když se podíváte, tak označení je LP 610. To znamená vlastně, to jsou koně? 610 jsou koně a LP, nepřeložím to přesně, je to italský název a znamená to postavení motoru v autě. Jo. A je to vlastně označení. Je to vlastně čtyřkolka? Je to čtyřkolka, dělá se to teda i v zadokolce, toto je čtyřkolka a je to vlastně první Huracan, nebo první série všech Huracánů, co se začaly dělat, potom byl Evo, Performante, STOčko, takže tohle je vlastně ten originál první. Ta barva je brutální, to je první, co prostě mě to řekne, prostě brutální zelený Lambo. To jsi takhle plánoval nebo chtěl, nebo to víc jich bylo? No, ono vlastně původně nebylo ani plánovaný Lambo, to víš, původně to měla být R8, měla být ve žluté, ale těsně předtím, než jsem si ji šel vyzvednout, tak mě ji prodali, takže to bylo tak jako hodně impulzivní. Bylo to tak jako už blízko, má to stejný motor, stejný podvozek a tak jsem šel prostě do tady tohoto a jsem za to rád teda. A ta zelená, to už jsem šel vyloženě po zelené. Zelený interiér, zelený venek. Je tak, ten venek je prostě brutální v té zelené a myslím si, že to je jako dobrý rozhodnutí. Budgetově je to asi velký rozdíl? No, až tolik to zase nebyla ta R8, co jsem chtěl, tak ta byla kolem něco přes 4. Takže ta byla vlastně ta po faceliftu, ne to, co mám já. Jo. V10 plusko. Aha. A chtěl jsem, tady toto bylo zhruba o 1,5 milionu dražší. Jo. Takže zase až o tolik ne. Ale jako můj původní budget byl 2,5 milionu a postupně to se zvedalo až to dopadlo takto. No. Tak on pak člověk chce přímo tuhle barvu, tak radši si připlatí, že? Ono to naskáče. A ty jsi to vlastně nekupoval jsi to nový? Už ne, je to přímo, měl to přede mnou nějaký ředitel z Audi z Německa, nějaký manažer, ředitel, měl to jako služební auto. Jo. Takže tam bylo najetých něco kolem necelých 20 000 kilometrů. A máš to jak dlouho? No a teď v červnu už to bude čtvrtý rok. Čtvrtý rok, takže už celkem dlouho, utíká to hrozně rychle. Ty s tím chvilku jezdil daily? Jo, já jsem vlastně totiž mám ještě pořád Mustanga, já jsem ho chtěl prodat a místo toho jsem si chtěl vlastně koupit toto a něco na zimu, takže jsem to vyřešil tak, že jsem si nic nekupoval a vlastně celý léto a jaro jsem jezdil s tímhle. A akorát na zimu jsem si vzal Cupru Formentora na operák, abych s tím samozřejmě nejezdil přes zimu. Jo. Ale jezdím s tím teda i v zimě. Když je hezký, nemám tam teda zimní gumy. Teď tam nemáš momentálně žádný, co jsem viděl. Ale teď mám okruhovky. Ale hele, ono se s tím dá jezdit a hlavně spoustu lidí nechápe, že já třeba najedu i tolik na té R8 a někteří lidi prostě najedou třeba 2000 za rok, ale prostě já mám takový ten pocit, že do toho sedneš do toho auta a z toho už nechceš, jakmile to jednou vytáhneš, tak už je problém to dát zpátky. Je to tak, já když vlastně parkuju v práci, mám ty auta vedle sebe, takže když jdu prostě k těm autům, tak je jako těžký si tady toto nevybrat. No. A musím říct, že je to pohodlný, není to nějak jako uskákaný, nebo mě to aspoň upřímně jako nevadí, že je to takový tuší, takže sedačky nejsou vyloženě z kořepiny, je tam Alcantara, takže se s tím jezdí hezky. Jo, je to fakt nádherný, ale když chceš Lambo a ještě k tomu si koupíš zelený, tak ti asi nevadí pozornost, co? To asi ne, už jsem si na to zvykl u toho Mustanga, i když to je samozřejmě úplně jiná liga, tady u tohoto tam zastavím na benzínce a lidi za mnou se chodí ptát a fotit se u toho, takže to je úplně jiná pozornost, ale je to fajn, nevadí mě to. Protože samozřejmě někam dojedeš R8, ale když dojedeš Lambem, tak je to ještě o něco větší level, protože vlastně semka, když jsme teďka jeli, tak vlastně v příštím videu uvidíte, kde porovnáváme ty auta. Kuba nám to vlastně vzal i na takový race, takže to uvidíte v příštím díle, ale když člověk prostě jede a před ním je Lambo, tak všichni čumí na to Lambo, je to ještě takový ten větší, jako velký skok podle mě ještě oproti té R8 a i oproti Ferrari si myslím. Oproti Ferrari nedokážu úplně posoudit, ale oproti té R8 asi jo, tam už i ten interiér, ten volant, je to prostě trošku jiná vlastně jako liga, i když je to vlastně to stejné auto v podstatě. Ale je to vlastně už prostě úplně vyloženě fakt masivní supersport. Ta R8 fakt jako oni říkají, že fakt se dá ještě jezdit daily. Tohle už je fakt jako
jako mazec. A Ferrari tam nebylo v nějaké výběrovce, to tě neláká? Ne, já se přiznám, že nejsou Ferrari tým. Když už teda, tak možná by mě lákal třeba McLaren nebo třeba Aston, Maserati, ale to Ferrari tam prostě úplně jako mě nepasuje ke mně. Mám rád ostrý hrany, takový jako agresivnější look. Je takový elegantnější to Ferrari, no. Jako je pravda, že tohle když člověk jede na dálnici a i když předjíždí, tak to radši šupne do toho auta, který předjíždí, než aby tohle stálo, jako jelo za tebou. To je prostě brutální. Lidi tomu určitě uhýbají, vole, a to je vončo, no. To je fakt nádherný. Zepředu to vypadá vlastně krásně a vlastně ty, když jsi to kupoval, tak ještě nebylo Evo, nebo bylo? Nebylo, už tehdy Evo bylo. Tam byl rozdíl v tom Evu, ten předek je trošičku jinak, tady ještě taková, takové jakoby, nevím jak to mám nazvat. Prostě. Je to prostě, je tam ten nárazník trošku jiný. Je to rozpůlený, jinak je vlastně zepředu takto z boku stejný a zadek se ještě trošku liší. Ten zadek je jako moc povedený u toho Eva, tady u toho to je to za mě takový jako největší nedostatek toho auta, že je to takový jako chudý vzadu. Jo. No jako je to nádherný, ale pojďme se podívat teda dozadu, tyjo, jak to vypadá, protože mně se líbily vždycky ty výfuky v obří, ale potom, když člověk vidí to Evo, tak ono vlastně má i takový ten ducktailík, že? A ty výfuky hlavně má jak Performante. Tak, oni vlastně ty výfuky, ten difuzor je celkově tak jako jinak vytvarovaný, je určitě hezčí, zajímavější, protože se tam prolíná většinou ten stejný lak toho auta. A ty výfuky jsou vlastně tady. A dost často teda na tom Evu bývá i křidílko, což taky tomu dodává trošku jiný vzhled. Ano, samozřejmě tady vlastně můžete vidět, že u mě vlastně máte to sklo, který vlastně na Lambo se taky dělá, a pak tady jsou tady ty, jak se tomu říká, co to vlastně je, výdechy nějaký, ale nejde vidět prostě motor, no, to je škoda, ale to jsi asi chtěl se zeleným interiérem, tak tohle už ti bylo asi jedno. Tohle se přiznám, že jsem až tolik neřešil, já jsem to auto vlastně ani v tomhle konkrétně jsem ji nikdy neviděl naživo, takže jsem šel vlastně víceméně podle fotek a je to jenom teda škoda, že je to tady ten plech, nebo ono to není plech, to je spíš takový jako kov, nevím co to je, ale je to tady ještě schovaný pod takovým plastem, takže i když se to otevře, tak ten motor stejně není celý vidět, tak jako té R8. Jo, jasně, no. A vlastně auto, když si kupuješ takovýhle auto, tak vlastně vybíral dlouho, nebo? Ne, já jsem měl jako požadavky, vybíral jsem mezi 3 autama, nakonec ty 3 auta, které jsem měl vybraný, tak ani jedno z toho jsme nevybrali a vlastně dotáhlo se tady toto, ono to vlastně nebylo ani nikde na internetových stránkách. Jo. Takže vlastně víš, jako jestli člověku takovýho, já třeba jsem takový člověk, že já když se mi něco líbí, tak to kupuju hnedka, tak jestli dlouho rozmýšlel, jestli to má třeba PPF, má to tady ty věci. Já jsem rozmýšlel víceméně 2 týdny, to bylo fakt jako hodně impulzivní rozhodnutí, prodali mě R8 a do týdne jsem se rozhodl jít do toho a zhruba do 2 týdnů jsem měl auto. Takže rychlovka. No, je to fakt jako nádherný kousek, no, nádherný kousek. Když jsme byli u té pozornosti, tak máš nějakou jako zkušenost, že by třeba někdo, jak říkal jsi třeba na té benzínce, že se chodí ptát a tak jestli jako máš i ty negativní? Ne, musím říct, že občas já teda vždycky parkuju přes 2 místa, když někam jezdím. Většinou to postavím někam dozadu, abych nikomu samozřejmě nevadil, že stojím přes 2 místa, ale jednou jsem viděl na Instagramu označení, že parkuju jak idiot. Ale prostě to auto je strašně široký, takže ono vlastně, když se otevřou dveře, tak já z toho auta prostě nevylezu, když jsou tam, a samozřejmě nechtěl bych, aby když někdo otvírá, aby mě do toho jako zbytečně ťuknul, takže dokážu si představit, že ty hejty jsou možná tady, ale jinak. Jasně. A vlastně je nějaká věc teda, co tady na tom autě bys třeba řekl, že bylo třeba lepší ve Ferrari, v R8, co jsi mohl vidět, nebo co tě vlastně na tom autě štve? Jo, mám zrovna takhle otevřený kufr, takže jedna věc, která je třeba škoda, že tak udělali, myslím si, že ten prostor tam je, ukážu vám, jak vypadá kufr. No. Je to fakt jako maličký a žádný jiný úložný prostor tady není. Jo, je to tak jako fakt, že tam dáte tašku na cvičení nebo nějaký ten menší kufr. No, takže vlastně, když se to srovná třeba s tou R8 nebo s Ferrari, tak ten kufr je prakticky skoro dvojnásobný. Myslím si, že je to škoda, myslím, že to místo by tady bylo, tady už vlastně, tady už je to zadekorovaný. Hlavně ono to je i tak, u mé R8 se vlastně to otvírá i s tímhle. A myslím si, že to je i ve Ferrari tak.
že vlastně otvíráš tohle a tím pádem oni mají větší, je to fakt malinký teda, je to je fakt jako malý, to jsem nečekal, že je to až tak malý, když vím, jak to vypadá u mě. A přitom si myslím, že je to škoda, že by to prostě vyřešit asi šlo trošku líp. Ty nový Lamba už to mají větší, ale toto je... A ještě k tomu, jak je to skosený, tak vlastně, víš, a i ten kufr, nevím, jestli bys tam dal loďák, že vlastně, ne. Protože to potom nezavřeš. Tam u mě je to jenom... tak vyboulený, že vlastně já to mám takhle, ten kufr mám takhle rovnej vlastně, takže já tam prostě dám spoustu věcí, no. Tady jako fakt teda je to jako hodně malinký. Tam se vleze přímo jako kufr do příručák do letadla. Aha. A nebo bych musel oddělávat kolečka normálně na klasickém kufru. Jo. A ty samozřejmě, ale to si pak ukážeme, až pojedem, ty máš taky vlastně ještě uložený prostor, kdyby náhodou za sebou nějaký? Jako dá se tam většinou hodíme třeba bundu, nějakou tašku, kabelku, něco takového. No a další taková možná trošku, jak jsem říkal, ta nevýhoda, tak když se podíváme na ten kufr, teda kufr motor, tak je ten deko. Tak je to toto, no. Že vlastně ten motor je takto schovaný. Je tady ještě to zadeklování, je to asi z toho důvodu, že je to prostě děravý. Dá se ten kryt koupit normálně skleněný. A v každém případě, když dolívám olej, tak já ještě vlastně toto musím vymontovat. Tady ty imbusy a teprve se dostanu vlastně k nádržce na olej. Protože to je rozdíl, to je velký rozdíl, protože vlastně já tam mám přímo takhle odšroubu a naliju olej, to je jako velký rozdíl tady, protože to musíš takhle oddělat celý. A i když je tam to sklo, tak je to takhle? Asi jo, že? Já si myslím, že jo. Já si myslím, že jako asi by se to dalo tím pádem oddělat, ale... Jo. Z nějakého důvodu to tam takhle prostě je a prostě musíš vždycky, takže u sebe vozíš šroubky a ty... Mám sebou imbusy, no. Imbusy a jedeš. A jednou se nám teda stalo, že nám nevím, co to bylo, ale něco nám zapadlo tady dozadu a to teda vytáhnout, to fakt jako bylo náročné. No. Takže tohle jsou vlastně jediné dvě věci, které bys jako řekl, že nejsou úplně jako, že tě jako štvou, ale je to taková ta, nějaký ten red flag toho auta. Šlo by to udělat líp určitě, jo. Ale jinak jako, co se týče jako zvenku, tak tam nemám co vytknout. Jo. A co jsem koukal, vlastně auto je podle mě ještě nižší, jak je Rosum. Máš jako problém, ty nemáš lift. No, lift nemám, zatím problém úplně nikde nemívám. Jediný problém většinou bývá, když vyjíždím třeba z garáže, když je prudká, tak vlastně... Takový ten přehyb. Tak tam občas líznu, tam ještě vepředu taková guma, tak je cítit nebo slyšet zevnitř, že to prostě škrábne o to. Jo. A jinak retardéry jako nemívám problém. Jo. Já vlastně, jak máme M4, jak je snížená, tak já mám problém jako vepředu, to mám taky, ale retardér přejedu, ale když je dlouhý ten retardér, tak mám problém tady uprostřed. Tak to ne, tak to se mě nestává. Jo. A když je jako prudkej, tak já najíždím prostě... A on ten lift, to tě vlastně zvedne o kolik? O 3? No, já si myslím, že klidně třeba 5, jo? Nevím. To se přiznám, že nevím. A takže teďka, kdyby si třeba měl vybírat Evo nebo něco, tak bys to tam chtěl, nebo není potřeba u Lamba? Asi jako, kdyby to bylo nějak cenově, nějak extrémně jako výš, tak určitě bych to neřešil. Není potřeba. Jo. Protože furt je to prostě, hele, jako fakt klasicky dobrý daily, jako. No, tyjo, fakt jako nádherný auto a myslím si, že bychom si to mohli jet někam projet. Jo, budu rád. Tak jedem, vezmeme to tady k má, pojďme se trošku projet. Hnedka první, co jsem si sedl, tak jako je to taky surový strašně oproti té R8, je to fakt cítíš, že, nebo vidíš, že to je, mně se hrozně líbí tady ten panel uprostřed, to je fakt jako nádherný. No já vlastně, když sednu do jakéhokoliv supersportu, tak ten jak mě tam chybí, tady ten prostřední panel, tak mě to tam právě hodně chybí. Ta R8 vlastně tam je taky vlastně taková jako díra celkem přerady, to taky má. A vypadá to jak prostě ve stíhačce, no, je to se ještě ty gombíky, že? A vlastně ty si tady ovládáš úplně všechno. Možná je to i hezčí než v tom Evo ten tablet, že? Nebo? No, slyšel jsem i na to jako postupem času, že ono to jako je hezký, ale je to celkem nepraktický v tom to ovládání, že než si navolíš takový ty základní věci, tak je to hodně pro kliků a bere to hodně pozornosti. Ale jako líbí se mě to i to teda. Jo. Ty vlastně máš teplotu, ty vlastně ovládáš i, to si musíme říct, že vlastně v Lamborghini nemáš normálně otvírání okýnek tady a stahuješ vlastně tady, to je jako, fakt je to moc hezky a vlastně první, co jsme vyjeli, tak vlastně ty nemáš řadičku, ty vlastně řadíš pádlama, že? No buď je tam automat, ale většinou, když jezdím, tak si ten automat vypínám a dávám si tam manuál. Jo. A ty pádla jsou fakt jako velký. A hlavně se nehybou, že? To je super. Nehybou se, no.
To je fakt super, to se mě hrozně líbí, jak se nehejbou. Ale vlastně ty, když se chceš jako prvotně, když nastartuješ a rozjet, tak ty nepoužíváš tohle, ale použiješ vlastně plusko? Dám jakoby jedničku, no, dám vlastně jako pádlo pravý, no. Jo. Jedině vlastně, když chci neutrál, tak obě dvě naraz. Jo, to je takový, to je jak ty vždycky projíždějou ty lamba, zmáčknou ty dvě naraz a proturujou to. Já se přiznám, že jsem strašně dlouho nevěděl, jak se to dělá, jsem si to musel projít na YouTube vlastně, jak se tam ten neutrál dává. Nevím, jestli je to tím, že jsem na spolujezdcovi, ale je to jako brutální, je to přijde jako strašný rozdíl, ale ten zvuk teda je takový mnohem agresivnější, jak ta R8 ještě, je takový praskavý úplně. Střílí to trošku víc do výfuku, než v tom originále. Jo. V základě. Fakt jako krásný. No, s tím se nedá jezdit pomalu. Moc ne, ale musím říct, že jak už s tím jezdím hodně, právě i třeba na daily, tak dost často tam mám i úplně tu stradu, která není zas tak hlučná. Hlavně teďka je jako hrozný nezvyk a je hrozný nezvyk vidět, jako ty vlastně nemáš vzadu žádný páčky. Ty vlastně máš všechno na volantu, že? Ty vlastně blinkry, jak na motorce. A je to nezvyk trošku, je to takový... No, jako na začátku to byl hrozný nezvyk, ale teď já když sednu do jiného auta, tak mi to chybí. Já už jsem si na to tak zvykl, že je to vlastně úplně mnohem jednodušší pohyb jenom tím palcem. Jo. Ale nevýhoda je, když prostě seš na kruháču, tak ty vlastně prakticky nejsi schopný dát blinker, protože ty vždycky nevíš vlastně, kde to máš zatočený ten volant a radši ho nedáváš, protože nevíš, jestli to dáš doprava nebo doleva. Takže vlastně majitelé Lamborghini, když jsou na okruhu, tak nemají být lidi nasraní, že nepoužívají blinky, ono to prostě nejde. Přesně tak, no. To je dobrý. No, berte nás prostě s rezervou. A takže jako jinak to auto jako výbavově, tak jako dálkovky a takové věci zapínáš jak vlastně teda? Dálkovky jsou taky na volantě, tak je to těsně nad tím blinkrem, takže vlastně když to trošku díl podržím, tak zůstanou dálkovky, ale vlastně i problikávám stejně, no, takže to musím akorát vydržet. Nemá to automatický senzor, ne, je to vlastně starší ročník, nevím, jestli to ty nový mají, ale... To mě zajímalo, jestli vůbec jako nový to mají, víš, jako... Ale zase jako nevýhoda je to místo vlastně, tak s tím bojuju i tady vevnitř, protože jsem si aspoň říkal, že bych si měl kam dát věci, když někam cestuju, tak tady si vlastně nedáš ani brýle. No, tady je teda mnohem méně místa vzadu, já tam vyloženě dám jako tašku, jak jsi měl právě v kufru, tady je to fakt jako blbý. A co si budem tady ve dveřích, vy to bohužel nevidíte, ale tam jako nedáš flašku, takže vlastně tady máš na flašku, nebo co tady je vlastně tady? Ne, tohle je vlastně, jako mělo by to být taková ta středová přihrádka, ale je to tak jako na peněženku. A to jako když tam máš pár papírovek, tak oni nezavřeš? Ne, no. Já tam vlastně ani nedávám, protože tady mám nabíjecí kabel, takže se tam nevleze, ale když jsem tam dával peněženku a tady vlastně jako středová přihrádka, to se podívej, Ježiši Kriste. To je na obrousek. Ale musím říct, že tohle je super. Cup holder. To je jako... To je super. Jo, tak to se teda... Používáš to? Jo, teďka jsem to zrovna použil. Takže vlastně jako ten vnitřek jediný, co tak prostě ten úložný prostor, že fakt jako... Je fakt blbej. Jinak jako já nemám tento porovnání s tou rozpičkou, ale přijde mi to fakt jako pohodlný, samozřejmě, když jsou nějaké nerovnosti na té silnici, nebo když ta silnice je zvlněná, tak to auto, jak má velký přítlak, tak to fakt jako kopíruje každou díru. Je to pohodlný, jakože fakt jsem čekal, že to bude o hodně tvrdší, ale já tam mám ty Recaro sedačky a musím říct, že tyhle sedačky jsou fakt komfortní. Kdyby s něma jel se někam dál, tak si myslím, že je to jako v pořádku. Jako my s tím jezdíme celkem často na nějaký třeba pobytky, když jsme jezdili na Slovensko. A jediná vlastně nevýhoda bylo to zavazadlo, takže třeba Nikča měla kufr takhle jako ale... Ty vlastně R-ko hodíš tady už normálně, teď hodíš neutrál. Hodím neutrál a pak couvačku vlastně zvednu nahoru. Ta kamerka je taky blbá. Taky máš problém, že když točíš, tak to nevidíš, že vlastně? Ale já nepoužívám kameru, než jsem na to zvyklý.
kdy přelítáváš, to je náhodou dobré. No tohle je přesně tak ta silnice, která je vlastně úplně ta nejhorší. No. Ale musím říct, že jako fakt komfortní a hlavně mám tady pocit, že i ten motor slyším mnohem víc. Fakt jako musím říct, že je to nádherný a super kára. Dost o tom přemýšlím, že bych to taky vyměnil za Lambo, ale... Já jsem se zrovna chtěl zeptat, jestli neuvažuješ o nějaké změně. Ale to bychom mohli natočit ještě díl o prohození aut na den. Protože mě fakt zajímalo, jako jestli je to, víš co, když do toho sedneš takhle chvilku, tak jako samozřejmě je to rozdíl pro toho člověka, ale když vlastně jako kdyby v tom jezdíš celý den, jestli ti to nepřijde úplně stejný, potom jestli to pro mě ten příplatek má smysl, o tom jde, no. Chápu, no. Jako za mě ten smysl to má v tom, že jak jsme se bavili před autem, prostě to auto je daleko víc vidět, je to takové jako trošku jako pohledově možná zajímavější a ten interiér vlastně jako taky, ale záleží, no. Já si divím, že to někdy vyměníš tohle. No, já jsem přemýšlel vlastně, co bych jinýho si kupoval, když bych to fakt jako prodal. Všichni ty palce. A já bych asi šel zase do Lamba. Do Eva, no. Koupil bych si prostě to Evo, protože mě to auto možná teda kdybych si tohle nechal a koupil si něco druhého, tak bych si koupil Porsche GT3 RS, to se mě líbí. No a kdybych jako neřešil úplně, tak Revuel, to je pro mě úplně jako to nejvíc auto, co se teďka dá koupit. To. Takže třeba Aventador tě vůbec nelá vůbec ti to nic neříká. Aventador je nádherný ze zadu, z boku, ten předek se mi moc nelíbí, když je jako dost podobný, hodně lidí si to plete. Ale to Revuel, to je masakr, no. To je fakt krásný. Takže vlastně nejradši bys neměnil. No. Já jsem říkal, že to auto úplně asi prodávat nebudu, já nevím, jestli bych si potom pořizoval nějaký další jiný brzo, takže auto si asi pravděpodobně nechám, akorát si budu dokupovat to křídílko dozadu. No vlastně má to i nějaký jako komfort, nemá? No jako komfort, já většinou jezdím na 90% na ten sport. Aha. Ale je tam ta strada, což je nějaký komfort, je to vlastně, ten motor není tolik slyšet, jsou zavřený klapky, ale když už tam má 4000 otáček, tak se to stejně ty klapky otevře, ale je to jako poměrně jako velký rozdíl v tom hluku, ale když jedeš na dálnici, tak už ten rozdíl nepoznáš. Takže ty teoreticky nemůžeš jet na dálnici na komfort, ale mít zavřený klapky už to ne. Takový jako možnosti tady nejsou. Nebo třeba jezdit na komfort a mít otevřený klapky. To nejde, OK. Tady vlastně akorát tři. A Corsa je vyloženě okruh, jo? To je vyloženě okruh. Ale jako občas to zapínám, zase takový rozdíl mezi tím nevidím, to bych musel spíš na okruhu. Ale jako ani třeba zvukově už tam už není. Je to trošičku, když tam máš neutrál, tak to má trošičku jiný zvuk, ale jinak. Jo. A fakt jako jsem překvapený z toho, jak je to pohodlný to auto, protože jsem čekal, že to bude velký rozdíl, ale fakt je to jako komfortní. Já jsem byl taky překvapený. No, kdyby nám to udělali aspoň fakt nekomfortní, abys s tím nejezdil každý den, že? Ale fakt v tomhle chceš jezdit furt. Jako na začátku mě od toho každý jako odrazoval, že to jako fakt jako nepůjde, ale vůbec mě to nepřijde, že by to bylo nějak nekomfortní. Ani ty kiláky ti nejsou škoda, ne? No vlastně já když to neplánuju ani moc jako prodávat, tak ne, mám tam teďka aktuálně 79 000 najetých, takže už s tím mám najetých zhruba za sebe nějakých 55-60 tisíc, jenom za sebe. Ale to auto je asi jako nesmrtelný, tam moc jako nemá, je to V10 atmosféra, nemá tam úplně co se jako posrat, no. My jsme dojeli, jsme asi u konce, ale jsi prostě s tím autem spokojený, každému bys to doporučil a prostě myslím si, že je to asi jedna z nejlepších v tomhle jako budgetu jako volba. Podle mě fakt to Ferrari ti nedá tolik, co ten 10válec. Jako co se týče toho projevu, toho motoru, tak je to určitě nesrovnatelný, protože když si sedne do toho Ferrari, anebo prostě do nějakého jako 6válce oturbenýho, tak to prostě není ani zdaleka takový jako feeling, jak z toho 10válce.
To je ono, no. Ten desetivalec je fakt jako neskutečný a hlavně fakt všichni říkají, že je kvalitní. Já znám málo lidí, kteří mají s tímhle motorem jako problém. A celkově i s Lambama mají podle mě menší problém ty lidi, jak třeba s tím Ferrari. Mě některý lidi říkají, že mají nějaké problémy a takové věci, ale myslím si, že jako fakt je to kvalitně udělané auto. A jim se mi nezdá, že to je něco vrže. Když jsme jeli po té rádoby okresce německé dálnici 180, tak ti jako nepřijde, že když jedeš na těch hrbolkách, takže to je něco vrže. Je to fakt jako kvalitně udělaný, jak na to, že to je italský, tak jako fakt je to kvalitně udělaný, si myslím. Jako... Ne, jako fakt jako tady nic nevrzne, jediný co, tak když mám věci v přihládce, tak samozřejmě klíče slyším, ale jinak je to jako super, no, v tomhle. A přihrádka možná ještě, jako včas. Jo, to je velká přihrádka. No, takže super, ale myslím si, že budeme 7. 8. na okruhu, Kuba se snad za náma taky otočí, takže když tak můžeme dát ještě nějaký, dáme Kubovi na hlavu GoPročko, ať nám natočí nějaký záběr z okruhu, protože si myslím, že tady v tomhle bude taky ještě takový fakt jako extrém. Co ještě fakt musím říct, tak je tady to okno, to je jako nesmyslně kosený. To mě ani nenapadlo, jak na začátku, teď už to samozřejmě nevnímám, ale je to hodně zkosený a ten průzor je fakt malej, takže když přijdíš jako k semaforu, tak prostě musíš dál, protože jinak jako koukáš takhle, no. Protože fakt jako ten výhled z toho auta je mnohem horší, jak v té R8, které má to vyboulený, a tohle je fakt jako tak zkosený, že to je jako, to normálně odpinkne úplně všechno, to by tam ani neprší, ne? To takhle odjíždí ta voda, to je jako nesmysl. Fakt nádherná kára a moc děkujeme, že jste nám sem dotáhl, protože si myslím, že je to vlhký sen jako 90% autičkářů, protože tohle je fakt jako, a vlastně pro tebe je to taky splněný sen, že? Jo, je to tak. A vlastně teoreticky tohle auto stojí spoustu peněz, někteří lidi vlastně, je to pro ně jako fakt, oni si myslí, že to je nedosažitelný a vlastně, vím, že to tam bude v těch komentářích, je to u mě, je to všude v komentářích, co ty vlastně děláš, jestli nám to můžeš říct, tak vlastně čím ty se vlastně živíš? Tak je to celkem jednoduchý, já vlastně teďka 8. rokem tak podnikám ve financích. Není to tak, že bych byl klasický finanční poradce a dělal svoje vlastní klienty, ale už jsem na ředitelské pozici, takže už je to o vedení toho týmu, ale je to vlastně finančně poradenská společnost a tady to auto jsem si pořídil asi po 3,5 letech. Super, jo. A bylo to vlastně jako odměna k té konkrétní ředitelské pozici, tak jsem si pořídil tady to auto. Takže finanční poradce, takže aby to tak nějak lidi pochopili, tak vlastně finanční poradce, tak se staráš se jak o pojistky, tak o investice, různý tady, vlastně pomáháš lidem ty jejich peníze rozmnožit a takové věci, jak mají zacházet s penězma a takové věci. No, je to vlastně není to o tom, že bychom jako sjednávali smlouvy, pojistky, je to o tom, když to děláš dobře, že my vlastně děláme finanční plány na míru a řešíme vlastně s klienty jejich cíle, jejich potřeby a samozřejmě zajišťujeme rizika, aby těch cílů dosáhli, takže k tomu samozřejmě slouží potom zajištění tady tohoto charakteru. Super, takže po 3,5 letech, jo? To je dobře. 3,5 let, no, byla to vlastně odměna za tu pozici toho vlastního ředitele. Tak to je dobrý. Takže pod sebe furt hledáš další a další lidi, nebo už se... Jako jednou za čas, vždycky tak jednou třeba za rok přímo pod sebe, protože většinou to nabíráme k nám jako do týmu, někam do ředitelství, ale jednou řekněme třeba za rok vyloženě hledám někoho k sobě. Takže můžete sledovat Kubův Instagram, teďka tady vyjede pode mnou a třeba tam bude příležitost vlastně práce. No vlastně oni můžou kdykoliv, že? Kdyby náhodou, tak jako se zeptat, nebo ty vlastně jsi takový, že odepisuješ všem podle mě na Instagramu, takže snažím se zeptat vlastně na cokoliv ohledně tady té pracovní příležitosti, protože si myslím, že to je fakt jako pro spoustu lidí to podle mě odsuzuje, ale ono to není jako tak, jak oni si všichni myslí. Já jsem si třeba ze začátku, víš, jak si děláme srandy, ale pak vlastně zjistíš, že je to vlastně úplně o něčem jiným a ti kluci dělají úplně něco jiného, než vlastně tam navolávat lidi a takové věci. Teď už je to podle mě úplně o něčem jiným a... Je to tak, no, to poradenství si zkazilo jméno prostě v 90kách a táhne se to do dneška, pak jsou samozřejmě firmy, které to pořád, to jméno kazí pořád, ale už je to samozřejmě úplně o něčem jiným, než to bylo dřív.
A já určitě jako se za tu práci nějakým způsobem jako nestydím, právě Jasně. naopak. Jasně. Super, super. Takže myslím si, že jsme řekli úplně vše. Tak děkuji, že jsi dorazil a vidíme se na okruhu.